Takže čau, tady lidi, tady je Joven, přeždívka Veny, protože za 3 nebo 2 měsíce bude moje jméno na YouTube, spíš Veny, ano co? Dneska vám ukážu, jak si do nějakých těch her stáhnout nějaký ty hacky, cheaty, no úplně cheaty to nejsou, protože je aplikace jenom, ale než Google Play. A jako můžete si ji vybrat, ale nestahujte ji z Google Play. Co vám, teďka, co vám ukážu, to musíte udělat. Talking. Hank, nebo jak to bylo. A tam máte mod a pokl. Musíte tam mít mod a pokl, nebo to nejde. A někdy, ještě tam nenajdete tu ruškou, tuhle ruškou stránku, Android 1, tak to teda nepůjde. Takže, jdeme na to. Tak. Nebude trošku se to všechno. Tak. Tak, ještě počkáme. 4 sekundy. 3, 2, 1. Teď. Tak, mačkáme. A jdeme. Tak. Pak tady bude modrý tlačítko. Stáhnout tento soubor. Na to klik. Na to. To zmačníte. A tady nahoře se vám to stahuje. Jo. Takže třeba tohle má 100... megabajtů. Já nevím, jak se to říká. Tak třeba teďka jsme si tohle My Talking Hank. Jo. Co chcete? Klidně si můžete stáhnout cít, třeba do Party Masters, Make More, Battle Cats, co chcete. Ale nesmí to být online hra, kde jsou opravdoví hráči. Musí tam být boti. Jestli to budou opravdoví hráči, tak to teda nejde. Tak, probíhá instalace, za chvilku se to instalku. Ještě chviličku tomu dáme. Tak. Tak, 20, 15 sekund, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak, dáme otevřít. Tak, My Talking Hank, tady, Hank. Veš. Tady medvěd, tady kůň, tady vopíče. Vopíče. My Talking Hank. Tady ještě načítá. Ještě tam budu mít nějaký ten tutoriál, jo. Aby nám to nevadilo. Tak to je takový videjko. Vodám. Já jsem takový starý. Jsem kluk. Já nejdřív udělám ten tutoriál a pak se vám oživu. Zatím, čau. Takže vidíte zpátky lidičky. Zrovna taky jsem udělal tutoriál. Pojďme tady dál. Tady.
O jo. Můžu si to koupit. Tak. Co to budeme dělat? Dobře. Tak, dobře. Tak po oblačení si dám nějaký čilo. Co by bude všechno? Ok. Chceš to vybude všechno? Grináš. Rainbowa. Jo. Můžu si to taky, jo. Teď. Já se tady zatím s váma rozloučím a zatím. Čau, čau.